jinými slovy, dá se předpokládat, že tedy ten reálný kurz české koruny v té ekonomice zlepšuje zahraniční obchodní bilanci. To je závěr, který je takový jednoduchý. A jednoduchý závěry zpravidla nejsou ty, které se ukážou jako reální a pravdivý, že jo? Taky, prosím vás, v roce 1922 někdy na univerzitě v Americe, myslím, že to byl Cambridge, asi, se setkal Marshall, Alfred Marshall, britský ekonom, se studentem, s Abba Lerner, má takový zvláštní křestní jméno, byl to emigrant ze Sovětského svazu, který studoval na Spojených státech amerických, setkali se tam s Marshallem, Marshalla, ten student jako začal zajímat, protože měl takový velký zájem o ekonomii, něco jako vy. A takže spolu získali grant od univerzity na to, aby zkoumali právě, jakým způsobem ten kurz toho amerického dolaru, který případně ovlivňuje ten schodek nebo přebytek toho běžného účtu nebo té zahraniční obchodní bilance Spojených států. No a oni museli tedy na té univerzitě udělat si zvýšit školní, aby jako měli nějakou podporu tohoto grantu, ale už v roce 23 přišly výsledky. A oni přišli s tím, že teda když ta americká centrální banka, to znamená federální rezervní systém, rychle znehodnotí ten americký dolar, takže to samozřejmě, tak jak si tady řekli my, prudce zlepší ten deficit toho zahraničního obchodu Spojených států amerických. No a nebylo nic jednoduššího, než aby se teda na to americký prezident podíval. Tehdy to byl Warren Bodwell. No, kdyby si to tak pamatoval to příjmení. No to nevadí, prostě americký prezident se na to podíval. Až se na to podívám já, to pak řeknu, jak se příjmením. A rozhodně teda jo, že to zkusej. Jo? Oni teda prudce znehodnotili v roce 23, v roce 1923 prudce znehodnotil americký dolar, federální rezervní systém prudce znehodnotil americký dolar. No a všichni se těšili, jak se teda zlepší ten běžný účet. A ejhle, on se nezlepšil. Chudák pan prezident dostal infarkt a zemřel po vánu pracovně. A chudák Marshall s Lernerem byli obviněni z vlastní zady, protože Marshall byl Angličan a Lerner byl Rus, tak už mohli zradit Spojené státy, protože to nebyla oblast. Takže nakonec byli odsouzeni jenom za ekonomickou nemalost a dostali jeden rok podmínečně. Od té doby se tomu říká Marshall Lernerova podmínka. Poté, abyste viděli, co říká Marshall Lernerova podmínka, tak je potřeba se podívat na to, co teda dělá ten kurz s velikostí dolarů a co dělá s velikostí vývozu. A k tomu bychom měli definovat pravděpodobně nějakou elasticitu podvozek, nějakou elasticitu poptávky podvozek a nějakou elasticitu poptávky podvozek. Zjednodušeně řečeno, prosím vás, elasticita poptávky po dovozech je prostě změna, procentuální změna těch dovozů, způsobená procentuální změnou toho reálného kurzu. Nebo nominálního kurzu v našem případě to tak úplně nehraje roli, protože jsme řekli, že jsme v systému fixních cenových hladin a to znamená, ten reálný a nominální kurz jsou to samé. Podobně můžeme říct, že změna těch dovozů způsobená procentuální změnou toho reálného nebo nominálního kurzu bude zřejmě elasticita poptávky po dovoze. Ta elasticita poptávky po dovoze bude, prosím vás, samozřejmě nejspíš vycházet záporné číslo, protože, jak jsme řekli, znehodnocení nebo růst toho kurzu nám povede ke snižování těch dovozů. Zatímco ta elasticita poptávky po dovoze bude nejspíš kladné číslo, protože jsme řekli, že zvyšování toho kurzu, to znamená znehodnocování té měny, povede nejspíš ke zvyšování těch vývozů. Čili tadyhle ty veličiny se pohybují objezd kladným směrem, čili teda stejným směrem, čili ta elasticita bude vycházet nejspíš kladné číslo, zatímco tady zvyšování kurzu nebo znehodnocování měny vede ke snižování dovozu, to znamená, bude to nejspíš záporné číslo. No a ta Marshall Lernerova podmínka nám říká, že teda pokud vezmu tu elasticitu poptávky od vývozek a pokud k ní přičtu
elasticitu poptávky po dovoze. Tak, když ten výsledek bude větší než jedna, tak mi to zlepší. Čisté divozy. Odvození tý Marshallovy podmínky máte, když tak ve skriptech je to takový zvláštní počítání, podivný. My si možná spíš vysvětlíme, kde se tam vzala ta jednička. Protože normální člověk, když se na tím zamyslel, tak si řekne OK. Když se mi teda zvýší ten reální kurz o 1% a když se mi teda zvýší ty vývozy taky o 1%, tak tady budu mít zvýšení vývozu o 1%, to je krásný. Když se mi zvýší reální kurz o 1%, sníží se mi vývozy o 1%, tak to mi dává jedničku, to znamená, je to větší než jedna, zlepší se mi ty čisté vývozy, ale přece by stačilo, kdyby to bylo větší než nula, ne? Jo, stačí přece, když ta elasticita té poptávky po vývoze bude větší, než ta elasticita té poptávky po dovoze. A mělo by mi to zlepšit ten čistý vývoz, ne? No jo, ale ne právě. A v čem je ten problém? V čem je ten fígl? No fígl je v tom, že tam totiž působí dva efekty. Hele, ty vývozy, my máme totiž denominovaný v českých korunách. Když vyvezeme 2 litrovku rumu, tak víme, že za to máme 150 korun, to je ceny. Je to vyjádřený v českých korunách. Zatímco ty dovozy, my máme denominovaný v eurech. Denominovaný nebo vyjádřený v eurech. To znamená, když k nám, protože to funguje úplně stejně, že jo? Když k nám Němci dovezou bratvůst, tak za to dostanou 1 euro. Je nezajímá, kolik za to dostanou v Čechách korun. Zajímá je, kolik za to dostanou euro. Jenomže pro velikost toho našeho běžného účtu nebo té naší zahraniční obchodní bilance je samozřejmě zajímavá ta hodnota těch dovozů, ale v českých korunách. A jak já přepočítám tu hodnotu těch dovozů na české koruny? No musím ty dovozy vynásobit tím kurzem té české koruny, abych zjistil, kolik teda je to 1 euro v těch českých korunách. A když se mi změní ten kurz té české koruny, no tak co se stane teda s velikostí těch dovozů? S velikostí těch dovozů vyjádřených v českých korunách? No můžou se stát dvě různé věci. Buď to se mi změní ty dovozy, anebo se mi změní jenom cena těch dovozů. To znamená jenom ta cena vyjádřená změnou toho reálního kurzu. A teďka, když se teda ptám na tu elasticitu, tak co mi říká ta elasticita? No ta elasticita mi říká právě, jak se změní ten reálný objem těch dovozů, když se mění ten kurz. Čili tady řeší jenom tuhletu část. Zatímco my víme, že může dojít taky jenom k tomu, že se změní ta korunová hodnota těch dovozů, ale fyzický objem těch dovozů zůstane stejný. To já nemůžu tak úplně říct na začátku, co se stane. Co víc, který z těch faktorů převáží. V každém případě může nastat obojí. A tím pádem, když se ptám teda, jak se tady změní ty dovozy, respektive hodnota, ta korunová hodnota těch dovozů, když se mi znehodnotí kurz, ale fyzický objem těch dovozů zůstane stejný. Ještě jednou, jo. Když teda ten kurz znehodnotím o 10%, o kolik se mi zvýší ta korunová hodnota těch dovozů, když se objem těch dovozů nezmění? No o 10%, že jo? Když dovážím pořád jenom 11%. Původně mě stál 20 korun, teď se mi ten kurz znehodnotil na 22 korun, to je o 10%. A to množství těch bratvůstů, který dovezu, zůstává furt stejný, no tak ta korunová hodnota těch bratvůstů se mi samozřejmě zvýší taky o 10%. Jinými slovy, tadyhle ta změna, kdybych vyjádřoval tu procentuální změnu toho M krát delta R, způsobenou procentuální změnou toho reálního kurzu, no tak tím vidíte vždycky právě ta jednička. To je ta jednička, která je k tým reálnému kurzu. Protože já si nemůžu spolehnout jenom na to, že znehodnocení kurzu mi mění objemy těch dovozů a vývozů. Ale musím vzít taky v úvahu, že mi mění korunovou hodnotu těch dovozů. Tím pádem ten běžný účet se mi může zlepšit v důsledku zlepšení fyzického reálného objemu vývozu,
ale může se mi zhoršit v důsledku zvětšení reálného množství dovozů a nebo v důsledku zvětšení kovových hodnoty těch dovozů. A právě jedině v případě, že obě dvě tyhle části, obě dvě části, které se týkají dovozů, budou menší než velikost těch, které relativní těch dovozů, tak jedině za těchto zadávané podmínky se mi zlepší ten běžný účet zahraničního. Ještě se k tomu teď trošičku se tomu ještě poňoumeme, jo? Pojďte se. Pokud to ještě teď není úplně jasný, ještě se k tomu trošku polejdeme. K tomu bychom se v tom ale mohli polejpat, pracujeme ještě jednu graf. A na té smyslé ose nebude nic jiného než cena té české koruny na tom devizovém trhu. Jinými slovy, na té smyslé ose bude nejspíš znázorněný teda ten kurz té české koruny euro. Pan profesor Mach v těch skriptech to píše opačně. To píše tam euro u české koruny. My se s tím prostě vypořádáme trošičku jinak než pan profesor Mach. Co můžeme říct? První věc, kterou je potřeba říct, je, co tvoří poptávku po české koruně. Kdo nebo co tvoří poptávku po české koruně? Které ekonomické subjekty budou poptávat českou korunu? No v první řadě to budou nejspíš ti, kdo chtějí tu českou korunu vyměnit za ta eura, že jo? Respektive někdo, kdo má eura a chce za ně, poptává za ně tu českou korunu. Kdo v České republice má eura a chce za ně českou korunu? No ten, kdo vyváží. Když vyvážíte do Německa rumy, nebo cokoliv jiného, moravský vína, tak to v Německu inkasujete korunu, inkasujete eura. A chcete v Čechách, abyste ty eura mohli použít, tak za ně chcete zřejmě český korunu. To znamená, tu poptávku tvoří především vývozci. A druhá věc, kdo ještě bude nejspíš tvořit poptávku po české koruně? No poptávku po české koruně budou taky tvořit ti, kdo do Čech nejspíš přišli investovat ze zahraničí. Nějaký Němec, který si tady chce koupit nějakou studentskou firmu, nebo nějaký Korejec, který si tady chce postavit nějaký montážní závod. Přiveze si kufříku eura a co s ním bude v Čechách dělat? Bude za ně nejspíš poptávat českou korunu. To znamená, tady budou především vývozy a budou tady kapitálové příliv. Neboli zahraniční investice, investice ze zahraničí. Kdo bude tvořit nabídku české koruny? No bude to nejspíš přesně naopak, že jo? Nabídku české koruny budou tvořit dovozci, protože vy do Čech dovezete vrátku z Německa, podáte do české koruny, ale co byste dělali v Německu s českýma korunama? Vy ty české koruny nabízíte a chcete si za ně vyměnit eura. To znamená, tady budou nejspíš dovozy a budou tady nejspíš taky kapitálové odměny. Ty kapitálové odlivy, to je situace, kdy Čes se rozhodne, že nakoupí kupu jaderný elektrárny v Maďarsku nebo nějaký tepelný elektrárny v Rumunsku, takže co udělá? Vezme ty české koruny, nabízí je na tom devizovém trhu, poptává za ně to euro, chce vyměnit ty české koruny za ta euro. Bylo to kapitálové odlivy. Co můžeme říct? Můžeme předpokládat, že čím bude ten kurz české koruny vyšší, to znamená, čím hodnotnější bude ta česká koruna v této situaci, čím víc bude ta česká koruna zhodnocovat, tím jsme řekli tamhle nahoře,
čím víc bude česká koruna zhodnocovat, no tak tím větší budou nejspíš dovozy a tím menší budou vývozy. To znamená, když budou tím větší dovozy, tak se zhodnocováním české koruny zřejmě nabídka české koruny poroste. A se zhodnocováním české koruny nejspíš poptávka po české koruně bude klesat. Všimneme si, prosím vás, jedné podstatné věci. Na tom grafu já nemám ani u jedné z těch křivek Českou národní banku, ani českou vládu, že jo? Já zatím nepředpokládám, že by do toho trhu zasahovala třeba centrální banka, nebo že by do toho trhu zasahovala vláda, to vůbec nepředpokládám. To ani předpokládám nikdy nebude, jo? Ale že by do toho trhu zasahovala nějakým způsobem. Centrální banka od toho v tuhle tu chvíli odlíží, dostane se to tady za chvíli. Tam, kde se střetne ta poptávka s nabídkou, no tak tam vzniká nějaké rovnovážné obchodované množství s tou českou korunou, které po nás nějak zajímavý tuhle tu chvíli asi není, když za to pro. A tady vzniká nějaký ten rovnovážný kurz, řekněme těch 25 korun za to 1 euro. Teď je potřeba dát najznat na to, v čem jsme si teda odlišili ten obrázek od toho pana profesora Machala od jeho knížky. Když třeba do České republiky připlují obrovské kapitálové přílivy, někdo u nás zainvestuje 250 miliard nebo nějaký jiný obrovský číslo, tak se zřejmě zvýší poptávka po české koruně. A tak, jako to znáte prostě z trhu s brambolama, nebo z trhu s šamponama, nebo s botama, nebo co jsme prodávali v mikroekonomii, je to úplně stejný. Když se zvýšuje poptávka, no tak teda cena té komodity roste. To znamená, taky cena té české koruny bude růst. Říkáme, že ta česká koruna zhodnocovala, a když zhodnocuje, tak to znamená, že ten kurz se mění třeba na 20 cent řekáku jednomu euro. Tomuhle tomu říkáme zhodnocení české koruny, že jo? Jo? Ty čísla tam jakoby nevycházejí, jo? Vypadá to, že se ta čísla mění ve špatným směru, že jo? Jo? Jako nahoře máme 20 a pod tím máme 25 a ještě níž bychom měli 30. A to nám nevadí, s tím se snadno zmíříme, prostě víme, že zhodnocování té české koruny je zvyšování té ceny na dolu a zároveň tady máme pořád ten reálný kurz zapsaný tak, jak jsme zvyklí ho zapisoval. My nebudeme si tím zvyšit dát na větší chaos. Jo? No. Na druhou stranu samozřejmě, prosím vás, pokud by se zvýšily kapitálový odliv, nebo pokud by se zvýšily dovozy, no tak by zřejmě se nám zvyšovala nabídka té české koruny. Když by se nám zvyšovala nabídka té české koruny, tak by se zřejmě ten kurz té české koruny znehodnocoval. To znamená, ta česká koruna by se prodávala třeba za 30 korun. Tohle by bylo znehodnocení, depreciace toho kurzu. Na druhou stranu tohle by bylo zhodnocení nebo apreciace toho kurzu. Z tohohle grafu vyšel Marshall s Lernerem, vytvořil svoji Marshall-Lernerovou podmínku a ukázalo se, že to nějak tak úplně nedopadlo, jak si mysleli, že jo. A teď o důvod, proč to tak nedopadlo. Prosím vám, ukázalo se totiž, že ta situace na tom trhu, na tom devizním trhu z pravidla, hlavně v krátkém období nevypadá tak, jak vypadá tady na tom grafu. Jo? Tady máme krásně rostoucí nabídku, krásně klesající poptávku, to znamená ty elasticity by tam pravděpodobně vycházely krásně větší než jedna, bylo by s tím vůbec žádný problém. Ta poptávka byla elastická, ta nabídka byla elastická, to znamená všechno bylo krásné. Ale ono se ukazuje, že v krátkém období to zpravidla funguje trochu jinak. Ukazuje se, že v krátkém období jsou totiž některé věci pevně dané. Zvlášť které. No v krátkém období je zvlášť daný množství, který je nasmlouvaný. Obvykle v krátkém období máte nasmlouvaný v tom zahraničním obchodě nějaká reálná množství, která budete obchodovat. A teď je otázka, v jakých měnách je máte nasmlouvané. My už jsme řekli, že budeme předpokládat, tadyhle nahoře, my si to doznačili, že ty exporty České republiky
jsou denominované v českých korunách. To znamená, že ty smlouvy jsou uzavřené v českých korunách. A zároveň jsme si řekli, že importy, dovozy budou denominované symetricky v zahraničních měnách, to znamená v našem případě v euro. Takže to teďko zkusíme zohlednit v tomto našem obrázku a zkusíme si tam nakreslit krátkodobou situaci a tu situaci dlouhodobou. Řekněme, že tady máme tedy nějakou dlouhodobou poptávku v české koruně, mám tady nějakou dlouhodobou nabídku české koruny a řekněme, že tady mám nějakou krátkodobou poptávku v české koruně. Proč je ta poptávka po české koruně svislá? Protože jsme řekli, že v tom krátkém období je ten objem těch vývozů nasmlouvaný. Je-li ten objem těch vývozů nasmlouvaný, to znamená, že víte přesně, že vyvezete 10 litrů, nebo 10 lahví dvoulitrových českého rumu, nebo 150 kantonů moravského vína, nebo něco takového. Prostě máte nasmlouvaný ten fyzický objem. A máte-li ty vývozy nasmlouvaný v českých korunách, tak vás vůbec nezajímá, jestli je kurz českých korun, že jo? Ta hodnota, to množství těch českých korun, který vy tady budete za ten vývoz potkávat, bude pořád stejný, že jo? Protože ať se ten kurz mění jak chce, ať je ten kurz 20 korun, 25 korun nebo 30 korun, už máte nasmlouváno, že prostě vyvezete 120 kantonů moravského vína. Krátkým období se asi nic měnit nebude. My budeme předpokládat, že ten kurz, aby nám to hezky vyšlo tomu otázku, máme tady na té úrovni. Třeba na té úrovni 20 korun za 1 euro. A budeme předpokládat v této situaci, že taky tady máme zřejmě nějakou křivku nabídky. A teď zase. Ta křivka nabídky nebude rostoucí, jak jsme zvyklí, ale bude klesající. Ale to už je, že jo? Čím je to daný? No to je daný tím, že v tom krátkém období taky množství těch dovozů do České republiky je pevně nasmlouvaný. Postupuje pořád úplně symetricky. Řekli jsme, že teda vývozy z České republiky množstevně jsou nasmlouvaný a že jsou nasmlouvaný v českých korunách. Einfach, jo? To znamená, teď už nás nezajímá, to množství vždycky vyvezem 120 lahví moravské vína a Německu. A na druhou stranu můžeme říct, že teda máme nasmlouváno 10 tun drátkoustu z Německa a máme je nasmlouvaný v eurech. Dovezeme do Čech 10 tun drátkoustu z Německa. Co se stane, pokud by ta koruna začne znehodnocovat? Co se stane, pokud ta koruna by začne znehodnocovat třeba semhle tajemstvím směrem k těm 25 korunám za 1 euro? No tak řekli jsme, že tady se nic nezmění. Já pořád vyvezu těch 120 litrů vína v Německu a dostanu za to, inkasuju za to pořád za ty vývozy tu samou korunovou částku. Ale, protože mám ty vývozy denominovaný korunám, že jo? Ale, u těch dovozů, 10 tun nárůstu, teďko zřejmě těch 10 tun nárůstu, který já mám nasmlouvaný v eurech, mě bude v korunách stát asi víc, že jo? Proto se mi tady ten objem těch nabízených korun bude zvyšovat. Proto je ta krátkodobá nabídka rostoucí. Protože v tom krátkém období mi tady převažuje mi tady to, co jsme nazvali jako množstevní, jako cenový efekt. To množství, přesně jak jsem říkal, to množství se mi tady neměnilo. To fyzické množství těch dovozů se mi neměnilo. Jediné, co se mi měnilo, byla jejich korunová hodnota vyjádřená změnou toho kurzu té české koruny, že jo? Jo? To množství se mi nemění, přeložuje to krátký období právě ten množstevní efekt a ten množstevní efekt způsobuje, že rozdíl mezi těmi dovozy a vývozy vyjádřený tady těmi úsečkami se mi zhoršuje. Teď si to zkusíme nakreslit do toho prostního grafu je křivky. Tadyhle to je nějaká výchozí situace. Tohle to je rozdíl mezi vývozy a dovozy v té počáteční situaci. Kreslíme to, čemu se říká J-křivka. Prosím vás, J-křivka je zvláštní tím, že vyjadřuje závislost na čase. Jo, není tam důchod, není nic jiného, je tam čas. Na té odrovné ose je čas. A na té smyslé ose tady nahoře je teda ten přebytek.
toho běžného účtu, respektive té zahraniční obchodní bilance, a na tom spodní, na té spodní osi je schodek. No a začínáme v čase 0, respektive v čase 1. A tam máme velikost toho schodku, toho běžného účtu, takovouhle. Tohle to je ta hodnota nx1. To je ten rok 1922, co je vystátek Ameriky. Teď vemte si nakreslíme rok 1923. To je to krátké období, během kterého americký dolar prudce znehodnotil a všichni čekali, že se zlepší ten deficit toho zahraničního obchodu ve Spojených státech. Ale co se ukázalo? Ukázalo se, že v krátkém období převažuje ten cenový efekt. Převažuje ten efekt, který mi zvyšuje tu hodnotu těch dovozů, a to znamená, že ty čisté vývozy se mi ještě zhorší. A teď ale časem, tak jak všichni začnou zohledňovat tu novou hodnotu toho kurzu, jakmile si všimnou, že už ten kurz té české koruny k euru nebo toho amerického dolaru v britské liře nebo všemukoliv jinému, není těch 20 korun za euro, ale je 25 korun za euro, no tak začnou upravovat také ta množství. Začnou upravovat také ta množství dovozů a ta množství vývozů. To znamená, v tom dlouhém období nám začnou působit právě ty množstevní efekty na místo těch efektů cenových. Začnou se měnit ta reálná množství statků, který dovážíme, a statků, který vyvážíme. A to znamená, že teda ta poptávková funkce se nám začíná stávat. Ta elasticita.